sem. Ale tady, tady Honza. Ten nebyl, no, Štěrka nebyl, Bruna nebyl. Nabíjáme si proti míči. Nebude v offsideu!
Thank you.
se. Jsem si jistý, že já půjdu svůj cigáru. Jo, já bych chtěl cigarety. Já jsem si nechal zjistit. Já mám to Já jsem to řešil. To bylo tam zakecání. A pak ty další klikovali za to, že tam byly asi 4 volní ve vápu. Co máš? Můžete říct sem. Myslím za tebou. Taký pěkný fotky ještě. No, nevím, já jsem mu říkal, ty vole, ať vyndá dva, ty vole, a ať jim řekne, ať si to ne, ať jdeme dva ruteky, dívat. Jinak když budu ven, ať to má nějaký cenu. Tak mi můžeš nějak vyfotit, jestli ti to vyjde. Dík. Dík.
Come on now!
Nabíjáme si!
přináší fanoušku protidětské pivo Platan, sponzor pořadu. Dávej, Pupo. Na pouta zase novej. Máš, jsi tam? Tam.